Vítám vás při sledování pořadu Život je věda. Dalším z ústavů Biologického centra Akademie věd v Českých Budějovicích je Ústav půdní biologie. V první reportáži nám vědci představí, co všechno v půdě žije a na co má kvalita půdy vliv. Zaměstnanci Ústavu půdní biologie hledají v bakteriích i látky, ze kterých by se v budoucnu mohly vyrábět léky. A na závěr se dozvíme, jak se bakterie v půdě přizpůsobují antibiotikům, které se tam dostanou spolu s organickým hnojením. Na první pohled nám nepřijde půda zajímavá, zblízka se ale nestačíme divit, co všechno se v ní děje. Půda je velice složitý systém, živý organismus planety Země, má svoji strukturu, vývoj, své funkce, které sahají od nejnižších molekulárních úrovní až po ty krajinné. Vědci z Ústavu půdní biologie pracují na nejrůznějších projektech po celém světě. Nezabývají se jen zemědělskou půdou, ale zkoumají její složení a procesy i v přirozených prostředí, jako jsou lesy nebo louky. Neméně důležité jsou projekty v extrémních podmínkách, například na ledovcích nebo v jeskyních. Zkoumáme rozmanitost i v půdním prostředí, všímáme si jak těch půdních mikroorganismů, tak půdních živočichů. Samozřejmě zkoumáme to, co je zásadní pro ty rozkladné a půdotvorné procesy, to znamená interakce těch půdních mikroorganismů s půdními živočichy, jejich vzájemné spolupůsobení v těch půdotvorných procesech. Mnohonožky, chvostoskoci i hmyz významně pomáhají ke vzniku půdy, spořádají velké množství materiálu a jejich výměšky jsou pak potravou pro další mikroorganismy. Na konci tohoto řetězce je kvalitní půda, která dává znovu život rostlinám a tudíž i plodinám, které pěstujeme. Díky výzkumu vědci ví, co všechno a v jakém množství na 1 m² v té půdě žije. Máme tady vlastně tu půdu, která je na sítu, dole je konzervační roztok a ten gradient vlastně vlhkosti a teploty postupně vyhání půdní živočichy do toho roztoku a ty potom následně spočítáme, vyhodnotíme různé ekologické a další skupiny. Porovnávají i různé vzorky ze stejného místa, na kterém se změnilo například hnojivo. Pozitivní změnou může být pro zemědělskou půdu i pruh loubky uprostřed vinic nebo remízek v obrovských lánech polí. Bez organismů by půda nebyla půdou, ale mrtvým substrátem. Přitom jde o naši největší recyklační stanici, která se vypořádá téměř se vším. Bohužel tím, jakým způsobem se o ní staráme, jí moc nepomáháme. Odhaduje se, že čtvrtina, možná dokonce třetina půdy na světě je nějakým způsobem zničená. My tomu říkáme degradovaná a ve skutečnosti to znamená zničená některá její vlastnost a ta půda potom nefunguje tak, jak má, jak chceme. Toto je jeden ze špatných příkladů. Těžká technika půdu udusá a organismy se v ní nemohou pohybovat. Nedostane se do ní ani voda a život v takové půdě rychle umírá. Stejně tak zabíjí život pod povrchem dlouhodobé sucho a půdu ničí i nedostatek organického hnojiva. To umělé zkrátka nestačí. Jedním z úkolů Ústavu půdní biologie je hledání nových bioaktivních látek, ze kterých by se v budoucnu mohly vyrábět léky. Vědci v biologickém centru uchovávají ve speciálních podmínkách celou sbírku bakterií. Právě v nich se tyto látky nachází. Zaměstnanci Ústavu půdní biologie izolují různé mikroorganismy a vytváří databáze doslova genové banky organismů, které pak dál zkoumají. A o materiál v půdě rozhodně není nouze. Dnes se ví, že půda poskytuje životní prostor pro 2/3 všech druhů, které na Zemi existují. Ví se, že v jedné hrsti půdy existuje tolik mikroorganismů a organismů, kolik je lidí na světě. Takže ta různorodost a ta bohatost je veliká. Sekundární metabolity, to jsou hlavně protizánětlivé látky a například i antibiotika. Alexander Fleming objevil penicilin náhodou. Tento objev odstartoval rozvoj oboru půdní mikrobiologie a tyto nám prospěšné látky se celkem snadno objevovaly až do poloviny 20. století. Teď je každý další úspěch téměř zázrakem. Někdy má člověk štěstí a relativně rychle najde něco nového, ale dost často se stává, že se objevují už látky, které byly objevené a to v tom vlastně procesu zdržuje a pak to trvá desítky let. Tým kolem Alici Chroňákové spolupracuje s Jihočeskou i s Karlovou univerzitou. Má na kontě už 2 úspěchy a 1 látku už se podařilo patentovat. Před lety jsme izolovali velmi zajímavou bakterii Streptomyces aureus, která produkuje podle všeho novou bioaktivní látku. Je to látka Colabomycin E,
která má antibakteriální účinky, protizánětlivé účinky a protinádorové účinky. Kromě databáze mikroorganismů na tomto ústavu najdeme i sbírku řas a sinic, které v půdě fungují podobně jako vyšší rostliny. Jednak jsou velice, velice odolné, takže vlastně existují, kolonizují prostě půdy na celém světě od polárních oblastí až po tropy. Největší význam mají na narušených půdách. Po odtání ledovců, po požárech nebo po sopečné činnosti jsou řasy a sinice první tvůrci organické hmoty. Velice často zpevňují právě povrch půdy a vytváří až někdy i v hodně nepříznivých podmínkách prostě půdní krusty, které vlastně působí jako na stabilizaci toho povrchu a vlastně mají protierozivní účinek. I tento tým hledá látky, které by nám mohly pomoci v různých odvětvích. Na svém kontě mají 2 patenty a na dalších spolupracují s Mikrobiologickým ústavem Akademie věd České republiky. Teď se podíváme do laboratoře půdní bakteriologie. Tady vědci zkoumají bakterie, bez kterých by procesy v půdě nemohly fungovat. Díky nim probíhá rozklad, živiny se vrací k rostlinám, které pak z půdy mohou růst. Hlavní doménou tohoto vědeckého týmu jsou interakce mezi půdními bakteriemi. Posledních 10 let se věnují tomu, jak se šíří odolnost bakterií vůči antibiotikům. V případě častého užívání těchto léků si náš organismus na ně zvykne. Na doxycyklin bakterie reaguje dobře, na další antibiotika už je rezistentní, takže by nám nezabrala, když bychom byli nemocní. A stejné je to i s půdou. Čistírny odpadních vod neodstraní vše a v hnoji zůstávají antibiotika z velkochovů dobytka. Antibiotikum je taky organická látka a jakmile bakterie ji umí rozložit, prostě se s ní vypořádá, umí ji sníst, nezabije jí to antibiotikum, tak ona už je odolná. Má nějaký enzym, který to umí to antibiotikum rozložit. Některé bakterie tyto léky zabijí, což pro půdu také není dobře a existuje řada dalších mechanismů, kterými se brání. Může udělat i to, že si vytvoří kanálky, takzvané efluxní pumpy odborně, kterými, pokud to antibiotikum se do ní dostane, ona ho umí vypumpovat, vyplivnout. Tuto vlastnost si umí buňky předávat a stejným způsobem se brání proti lékům i bakterie v trávicím traktu. Výzkum ukazuje, že prostě ta rezistence, ty geny, které jsou jenom v tom hnoji, jenom v zažívacích traktech, se skutečně rozšiřují v půdě. A nás zajímá, kdo je za to zodpovědný a jakým způsobem vlastně tadyhle tu negativní záležitost utlumit. Hnoj z živočišné výroby je základní potravou pro půdu, bez toho by dál nefungovala. Jen musí být toto hnojivo bez dalších nežádoucích látek. Ty cesty v podstatě známe. Problém je, že je nedodržujeme. A ti zemědělci to většinou mají velmi těžké. Musí vyhovět mnoha nařízením, regulacím, zájmům a musí si taky vydělat na svoje živobytí. A dostávají se často do situace, že myslím si, dělají i věci, které by normálně nedělali, protože vědí, že to není dobře. Je jen na nás, jestli si budeme dál půdu ničit nebo jí dávat to, co potřebuje. Vše se pak odráží v kvalitě vypěstovaných plodin. Pořad Život je věda je u konce. Mějte se hezky a na viděnou příště.